Děkuji. Já možná bych doplnil trošku kontext toho, proč zrovna já a proč zrovna na téma toho, co dělá Česká národní banka. Kromě toho, že ji z duše nenávidím, tak jsem v ní 2 roky pracoval při marném pokusu ji zevnitř rozložit. A dozvěděl spoustu věcí, jsem se tam jako za 2 léta dozvěděl a naučil, a spíš formu než nějakého jako akademického povídání o devizových rezervách, formou takových pár anekdot bych vám chtěl jako přiblížit, jak to vypadá reálně, taková správa devizových rezerv a podobně. Na úvod je potřeba si uvědomit to, co centrální banka neustále opakuje, a Patrin to párkrát a podobně tady zazní, že devizové rezervy ta banka drží za účelem provádění měnové politiky. Teda ne proto, aby jsme z nich měli nějaký výnos a měli jsme se dobře, ale jenom proto, aby ta banka byla schopná v praxi intervenovat na devizových trzích, to znamená nějakým způsobem ovlivňovat směnný kurz české koruny či zahraniční měna. Prosím, nezaměňovat s tím, že by ho řídila. To zdaleka nemá tak malá instituce jako Česká národní banka šanci na tom trhu udělat něco jako řídit. Ale řekněme, že tím, co dělá, může do toho kurzu tak trochu trknout občas. Pravda, to číslo, kolik jich drží, by v přepočtu na české koruny oscilovalo někde kolem těch 750-800 miliard, ale stačí říct jeden den jedno číslo, druhý den může být o 3, 5, 10 miliard jiný, právě protože se přepočítává na české koruny, ale drží se to v těch devizách. Je to prostě 40 miliard dolarů v nějaký skladbě eurových aktiv, dolarových aktiv. A když si uvědomíme, jenom se podíváme na dolarový kurz, že v lednu byl dolar, co si pamatuju, 17,80, 17,58, o pár týdnů později byl 16,30, tak je asi zřejmé, že za těch pár týdnů se hodnota devizových rezerv musela svrknout o pár desítek miliard, a samozřejmě na těch statistikách to pak je významně vidět. Mimo jiné se do toho čísla devizových rezerv započítává i držba zlatých rezerv České národní banky, která se uvádí něco kolem 400-410 tisíc trojských uncí, což by v dnešní době bylo nějakých 10 miliard korun. A je to také vidět, jako, že to je oproti těm devizám relativně jako zanedbatelná část. Poté, co jsme samozřejmě my všichni díky naší centrální bance zlaté rezervy v době, kdy zlato snad trefilo přesně to dno, tak jsme je prodali. Že? Ale to bylo dávno před tím obdobím. Já jsem tam působil v roce 2005 a 2006, takže z té doby pochází jako spousta z těch historek. Je to hodně peněz a už každý z nás se stará o svůj majetek, ať už ho máme malý, střední nebo nějaký velký, jak se o něj staráme, tak stejně tak ta Česká národní banka má oddělení, který se stará o správu devizových rezerv. Na to oddělení bychom asi všichni čekali, že jestliže teda se stará o ekvivalent 800 miliard korun, tak asi pečlivě bude vážit, kam ty devizové rezervy bude alokovat. Prakticky to jsou různé formy cenných papírů, no, které při různý míře rizika nesou nějaký výnos. A je to v té praktické domě to hodně zajímavé, protože na jednu stranu si pamatuju poměrně dalekosáhlé debaty a stanoviska a komentáře ke stanoviskům na téma, co s devizovými rezervami, aby ten výnos byl při přijatelném riziku co největší. Pamatuju si debaty o tom, jestli do toho portfolia přimíchat aktiva držená v librách, v jenu a podobně, jestli tam dát nějaký ty blue chip cenné papíry s tržní ve větším poměru než třeba ty tehdy považované naprosto bezpečné státní cenné papíry a podobně. Na druhou stranu, a to je příběh, který pak jako tohleto celé uvádí opravdu do té reality. Já jsem měl možnost, právě když jsem působil jako poradce bankovní rady, tak ten má přístup leckde v té bance, jak jsem měl možnost nahlédnout do toho tradingu, do dealingu, to znamená do toho oddělení, kde opravdu se provádí ty obchody, kde sedí ti lidé a mají rozhodovat, jestli prodají, nakoupí, přesunou, nenakoupí a podobně. A už když mě tam pozvali, jak jsem se hrozně těšil, že to bude jak z těch hollywoodských filmů. Jo, že tam prostě na sebe budou dva, pošli dolů, neberem, a budu telefonovat. Znám, přišel, tam byl frajer, seděl jako s kafem, to srkal, koukal, měl Reuters, Bloomberg, ČTK, jako to ČT, jako co se děje, půjde takhle po to kafe, a pak tam někam máznou 10 milionů dolarů. A my jsme si říkali, jako, čeče, jako jedna, že to je dobrá práce, určitě, jo, on tam je za třema bezpečnostníma dveřma, opět v klidu. A nemohl jsem se zbavit toho dojmu, že tomu člověku je jedno, jo, jestli na té operaci teda ta banka viděla nebo neviděla. Tak jsem se pak ještě s profesorem Holmanem, který byl teda člen bankovní rady, pro kterého jsem dělal práce, který mu to taky připadalo divný před prvnice. Tak jsme se pídili potom, jako kde se bere teda ta motivace toho člověka
naše že jo, devizové rezervy spravovat způsobem, aby se na nich vydělalo co nejvíc. No a dostalo se nám po nějakém boji, samozřejmě, že to je tajný, jestli to nesmí, tak se nám dostalo odpovědi, že samozřejmě držba devizových rezerv se dělá, a to jsme zpátky na začátku, kvůli měnové politice, ne proto, aby jsme na to vydělali. To znamená, že ono je jedno, jestli on ten člověk to tam máznul o minutu včas, nebo později si vydělal, prodělal, že to je jedno. Držíme proto, aby jsme ovlivňovali směnný kurz české koruny. No, takže nějaký výnosy z devizových rezerv zapomeňte, prostě to, za to ten člověk není hodnocen. Jo, to bylo konec toho příběhu, jestli on třeba nemá bonusy podle toho, kolik jako vydělá a prodělá, jako to mývají v těch normálních obchodních bankách, tak ne, nemá. On jenom prostě mění, on to dělá jenom kvůli měnové politice. Ne, že by tohle byl důvod té ztráty, no, že Česká národní banka má akumulovanou ztrátu 200 něco, už nevím kolik, prostě to je strašný číslo, miliard korun, která z naprosté většiny je ztráta způsobená držbou devizových rezerv. Není to tím pánem s tím kafem, jestli on na to má vliv, prostě 50 milionů, tak možná, ale jinak je to opravdu především tím, že česká koruna prostě dlouhodobě posiluje vůči těm měnám, ve kterých je ta rezerva držena. Takže když si představíme ty desítky miliard dolarů, ohodnocené před 10 lety a teďka já plácnu za kurz 27 a ohodnocené dneska za kurz 17, tak je asi zřejmé, že už jenom tímhletím přeceněním byste účetně dosáhli ztrátu 200 miliard korun. Pamatuju si i debatu, tenkrát, když jsem se kolem toho motal, tak to bylo 120, 140 miliard ta ztráta. Já se řešilo, co s tím. A já jsem jako měl napsat stanovisko, jak jsem napsal stanovisko, že takhle jako instituce s takovou ztrátou, že ji potřeba zrušit, jo? Prostě zbankrotovat, zavřít a zlaté peníze a jsme doma. Jo? Logicky to byl počátek mého konce v té instituci. Ničemu to nespěl, vytvořily se vědecké studie, které by si v ničem nezadaly tady z IPCC o tom, jak budoucí výnosy celou tu ztrátu jako během 40 let úplně smažou. Pamatuju si ještě na začátku roku 2006, tam byl nějaký zub totiž ke konci roku 2005, kdy česká koruna oslabila. A všichni oslavovali, že jako podívejte se, podařilo se nám smazat 20 miliard z toho dluhu. Jo, během 14 dnů v lednu 2006 celých 20 miliard bylo zase v čoudu a byli jsme zpátky tam, kde jsme byli na začátku. Tam bylo jasný, že se s tím samozřejmě nic dělat nebude. Protože to je jako v nějakých účetních knihách tahle ztráta a jako nikoho tam netrápí. Jo, tam pořád máte v kantýně oběd se slevou a prostě není vůbec důvod, aby někdo to číslo, to tam prostě je, bude a zůstane. Jak vůbec, jako proč vůbec teda držíme ty devizové rezervy? Nebylo by lepší jako držet české koruny? Jo? Nebylo by lepší vzít těch 40 miliard dolarů, prostě říct, přátelé, kupte si to někdo, pro boha. My si vezmeme ty koruny a nebudeme už dál ztrácet. No a to jsme zpátky u toho, že si musíme uvědomit, jak navenek a jak v reálně Česká národní banka dělá měnovou politiku, nebo minimálně teda dělala v době, kdy já jsem se po těch chodbách tam bloumal. Oficiální politika je inflační cílování, to znamená, máme stanovený nějaký inflační cíl, měli jsme 2-3% a Česká národní banka měla dělat takový kroky, že aby se v nějakém tom 18-měsíčním horizontu měnové politiky dostala do toho cílového pásma inflace. Nicméně realita, ta každodenní realita těch měnově politických rozhodnutí, které víceméně jsou rozhodnutí o tom, jaká bude nastavená, že jo, ta úroková sazba, tak bylo ale naprosto ve vleku vývoje směnného kurzu. A to bylo skutečně, když prostě směnný kurz byl moc silný, no tak se nastavila ta sazba tak, aby toky zahraničních investic, které musíme tu Českou republiku dát zajímavější nebo méně zajímavou, a ty toky zahraničních investic, aby jakoby vyrovnávali kurz do podoby, kde ho chceme mít. Jo, to znamená nějaký inflační cíl, to se tam vždycky kreslilo, taky v těch PowerPointech a tak, ale realita, když byla česká koruna moc silná, no, tak se prostě se sazbama hejbalo tak, aby tak silná nebyla. A ono potom v praxi vám tyhle ty pohyby vyvolávají právě toky těch zahraniční měny a ta Česká národní banka potom na to vystupovala na tom trhu v té podobě, že teda nakupovala ty zahraniční měny, aby ve výsledku, to už byly pak přímý ty intervence, aby česká koruna prostě nebyla tak silná. Jestli to bylo pod tlakem nějakých lidí, kteří by rádi jako exportovali a byli konkurenceschopnější na zahraničních trzích, těžko říct, ale
každém případě se akumulovaly ty devizové rezervy, nakupovala se zahraniční měna za ty české koruny, právě proto, aby ta koruna neposilovala tolik, jak posilovala. Že to k ničemu nebylo, že se díky tomu jako nastřádalo za 800 miliard korun deviz, je prostě jenom efekt, výsledek tohoto jako žití ve vleku řízení směnného kurzu na místo řízení, primárně řízení inflace, tak jak to mělo být. Mimochodem se tam, a to si pamatuju naprosto zřetelně, opakovaně řešila otázka, jako na jedné straně máme devizové rezervy, jejich moc, a na druhé straně je nechce. A co bychom s tím měli dělat? Když víme, že když přijdeme na ten trh a řekneme, že prodáváme 10 miliard dolarů, tak se ten kurz koruny citelně pohne. V krátkodobě, střednědobě, ale prostě bude to hodně, hodně cítit a bude z toho samozřejmě poprask. Takže se dělalo to, že se prodávaly aspoň ty výnosy z devizových rezerv. To se říkalo veřejně, že ty 3%, nebo kolik to tenkrát vynášelo, takže jako aby aspoň tohle to se neakumulovalo, takže to se jako upouštělo do té ekonomiky, to tam dělal ten frér toho kafe, že prostě tam střílal na ten trh ty miliony dolarů. Přitom mám pocit, že se tam občas spláchlo trošku víc i z té jako jistiny, aby jich nebylo tolik, ale samozřejmě jakákoliv případná intervence je mnohem silnější než takhle pomalé upouštění těch devizových rezerv, takže přesto prostě ten objem je takový, jaký je dneska a ten problém tady prostě pořád existuje dál. Já vím, že tady budeme mluvit, nechám pak prostor Petrovi, aby pohovořil jako na téma toho dluhu a rezerv. Mě v té souvislosti ještě předtím napadla myšlenka toho, že jako ta Česká národní banka, je potřeba si to uvědomit, je stát ve státě. To je prostě absolutně nedotknutelná instituce, kde když se pokusí někdo říct, někdo jí ordinovat, co by měla dělat, tak narazí na zeď odporu, protože tam jsou všichni jako velice komfortní v tom, že prostě jsou jmenováni a tím to končí a nikdo jako nesmí zasahovat do toho, co si ta Národní banka dělá. To znamená nějaký kamarádění se s vládou a řešení problémů vlády a budget deficitu a takových věcí bude mít kdokoliv velmi, velmi problematické. Jo? A pak, že bych chtěl uspět, je to pořád, to jsou lidi a úředníci v té bance, ale není to banka, je to úřad, tak musí přinést něco asi hodně, hodně zajímavého. Jo? Prostě ta protihodnota, kterou tam musíte přinést, by musela být hodně silná. Já pamatuju jednou, že se stalo, že takhle někdo přinesl opravdu zajímavou protihodnotu, kde já vnitřně, jakkoliv nemám doklad toho, že bych to měl doložit. Jednou z takhle silných ryb byla integrace dozoru nad kapitálovým, nad vůbec finančními trhy. Jestli si pamatujete tu velkou debatu, jak ministerstvo financí dohlíželo pojišťovny a ty záložny družstevní, banka dohlížela banky, že jo, a komise pro cenné papíry dohlížela kapitálové trhy. Se hodně debatovalo o tom, jestli ten integrovaný dohled skončí na Minfinu nebo v ČNB a myslím si, že tak, jak to vnímám historicky, takže to, že ministerstvo financí teda nakonec přišlo s tím úžasným nápadem, že vlastně to dělat nechce, že to pustí té bance po brutálních a krvavých bojích, takže tohle to je třeba takhle zajímavého, kdybyste něco měli, jak můžete do ČNB přinést. Možná se vám ten val té nezávislosti centrální banky podaří přelézt, ale vzhledem k tomu, že já o žádným takovým jako nevím, tak čistě z toho politického jako hlediska si myslím, že může být jako problém tam někoho přesvědčit. No nicméně o to, o čem, tak nechám Petrovi, co by to mohlo být. Takže to je za mě jenom takový jako spíš anekdotický Já bych se jenom taková myšlenka, vlastně, že ty devizové rezervy by skutečně byly třeba v průběhu času akumulovaný do zlata, prostě místo do zahraniční měny. Respektive ty dolarové aktiva by třeba od toho 95. by se prodaly, tak naopak by byly kumulovaný, že? Tak bychom dneska měli téměř zlatem krytou měnu a s tím 400-násobným zhodnocením, že jo, který nás čeká nejspíš do konce roku, by jsme byli vlastně jediná země na světě se 100% zlatým krytím. Já bych měl hrozně příjemný pocit, nebo jako výrazně příjemnější pocit, kdyby Česká banka místo těch deviz držela zlato. Mnohem ještě lepší pocit bych měl, kdyby tam instituce vůbec neexistovala, to zlato jsme měli my jako doma, jo, nebo ve svých jako bankách, které to pro nás dělají dobrovolně.